protože takový bonus naší vánoční koncertu, to byla písnička, teď právě zase místa, písnička na celý videoklip, který kutuje po sociálních sítích a YouTube asi od několikátého, to bylo přesně prosince, teď si vystupujeme. Nicméně, ta písnička má takový malý potrošku vánoční podtext. On není ten vánoční, záleží, jak si to vyloží a přeloží, každopádně je to od nás pro vás, neserujte si, Andělej.